Tak dnešní den Slovácké muzeum slaví kulaté narozeniny a to docela významné, protože máme 100 let. My jsme se na to výročí docela těšili, pro nás je to, krom nás muzejníky, ale věřím i veřejnost, je to velice významná příležitost. My vlastně dovršujeme takovou pomyslnou etapu budování. Všechny naše objekty, expozice, výstavní sály prošly rekonstrukcemi docela cíle vědomě. My jsme se snažili i v té oblasti výzkumné, sbírkotvorné, prezentační docilovat co největších výsledků s jedním jediným cílem, aby prostě k té stovce to Slovácké muzeum se dožilo ve skvělé fyzické i duševní kondici. A já mám pocit, že se to docela podařilo. Je to obrovská radost. A tak jak na většině narození se dává nějaký dárek, tak my ten dárek přinášíme taky Slováckému muzeu. Je to taková pomyslná třešnička na dortu v tom našem posledních desítkách. Ano, ano. A tomu je nová... na kterou se velice těším. Expozice. Na kterou se velice těším. Na kterou se samozřejmě velice těším, i když jsem byl jeho zrodu a ano, známý. Ano. Protože ta expozice vždycky byla pro Slovácké muzeum, jak už vyplývá z názvu, docela stěžejní, ale ona byla skvělá, úspěšná, návštěvníkům se líbila, ale prostě byla stará. Od roku 1972 už byla fyzicky natolik stará a ona se rozpadala. Takže my jsme rádi, že přinášíme novou expozici, která si bere základ z té staré, právě proto, že ta stará byla dobrá, ale má současný moderní háv, je by vybavena moderní osvětlovací a multimediální technikou, no a jediným snem teď je, až přijdou lidi, ano. Otevře, aby byli stejně spokojení a šťastní, tak jako jsme my. Ano. Paní řediteli, ono by šlo se ptát na spoustu věcí, protože si myslím, že jste samozřejmě zástupce velice významné instituce a hrozně vám držím palce i do budoucnosti. Ale teďka se zeptám, většinou, když někdo má stovku, že jo, tak už si toho moc upřímně řečeno nepřeje, kromě zdraví, ale vy určitě těch přání budete mít asi víc jakoby do budoucnosti, protože ano. Dalo by se říct, že jo, že pamětníci jakoby těch časů, co jsme tak zkoumávali, vymírají samozřejmě, ten život se hrozně mění, stává se supermoderním a tak dále. Vím, že by to bylo na dlouhou debatu, ale jenom se zeptám stručně, v čem vy vidíte, co byste ráda mi muzeu, čemu by se mělo věnovat především v těch dalších letech? Ono zase ta otázka není tak úplně těžká, protože na jedné straně je pozitivní, že my jsme se soustředili vlastně na jakousi obnovu té instituce, ale fakt je ten, že nám to očerpávalo síly a finanční prostředky, které teď naopak chceme věnovat právě tomu, o čem vy hovoříte. To znamená nové výzkumy, nová dokumentace, zkrátka zhromažďovat to nebo vykonávat to, čemu ta instituce od prvopočátku svého založení vlastně slouží. Takže už teď máme v počátcích několik, dnes se říká modním termínem, projekt, já to příliš nemám rád, ale fakt je ten, že je to jakýsi cíl, je to jakýsi pracovní úkon, je to jakýsi rozvojový program, který už nebude sloužit těm vlastním objektům, byť jsou to památky, ale který bude bezprostředně sloužit lidem, pro které vlastně my jsme a kterým máme povinnost sloužit. Mě vždycky zajímají výzkumy v terénu. Budete se věnovat třeba i mapování ještě terénu slováckého venkova, protože mám pocit, že pořád je co ještě objevovat a pořád ten venkov je zajímavý, ať ten minulý, tak i svým způsobem ten současný. Určitě ano, ona ta hranice toho vědeckého bádání se posouvá, protože ty starší časy buď to jsou zdokumentovány poměrně slušně, anebo už nám chybí prameny, ať už žijící nebo archivní, které bychom mohli poscénit. Takže my se pouzdrouváme dál, už se množujeme i do oblasti, která má mnohé rysy.